Týden artáč je Stranger na telefonu. Pivovary z Staropramen Ivana Silová, dobrý den. Halo, ahoj. Ano. Jmenuji se Pištěch Zlovany. Mluvíte anglicky málo? Vydržte chviličku, ano. A čechičko nula málo. A málo? Pomalo? Oko mi na tebe stálo? Já vám nerozumím, bohužel. Ale tak vy jste krásná čechička, je to naturalizíraná, holka, je to harmonka, je to polka, je to pivo za nafukat se na blaziničko, na more i plávat i pivičko. Ale rozumíte? Malý moment poprosím, ano, malý moment. Petr Brdičko, Staropramen, Dobrý den, ahoj. A mám otázku. Já by naročil pivo? Smím prosit? Ano, heha, a také. Ale já by naročil pivo i za nám moře da plívamo, ty pivo, ona dali tatičko nafuka blaziničko i da se nafukamo blaziničko i pivo, ale malo. No, takhle se asi úplně nedomluvíme. Vy chcete pivo někam dovážet, pivo, ano? A pivo dovážem Crikvenica na more, ale Ankaran, ale Portorose, ale Koperfiesa, ale za fuchač blaziničko, jeli to donesete pivo? No, takhle se asi nemluvíme. Vy jste odkud, prosím? Ale odkud je dálne deželej, ale Slovenia, je to jasné, Slovenia? Slovinsko, ano, Slovenia, ano. Se to krásné, ale to tak. Na Slovenska da by naročil pivo, dali mogoče to dostava sa kamionček, ale kamionček Škodička, to je to krásný auto, da do něj u Škodičku pivo i do Slovenie donosí pivo. Jako můžeme, ano, ale je třeba nějak anglicky se domluvit. Krásný. Nejsem si úplně jist, no. Víte co, já přidám kontakt kolegům. Olagum? Pivičkou, ne olagum, pivičkou. Ano, já potřebuji kolega, já dám vaše číslo kolegovi a on vám zavolá, někdo vám zavolá od nás, ano? Zavolán, ne, ako pijem pivičko, nezavolán. Ale to jsou strogie zákony, nemá pivičko, neva zavolán. Ne, samo nafukat blaziničko i na more, nezavolán. Tady asi nikdo takový není, no. Já zkusím najít kolega, který se s vámi domluví a zavoláte si, ano? Já si vezmu telefon na vás, ano? Chvále, krásné chvále. Adio. Dobře, tak děkuji. Adio. A ja čakaš da rečem, veš kaj sem ti hotel povedati, če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj, aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisni like.